jsi chtěla být jako dítě? Odpovídala jsem, že slavná. Tvůj oblíbený předmět ve škole? Asi čeština. Shaker nebo vařečka? Už vařečka. Kde bereš inspiraci pro svou práci? Na cestách. S kým je tvůj sen společně vařit? Asi s tátou, ale aktuálně s Mírou Polákem, to je dlouhodobě moje pravá ruka. Tvé oblíbené jídlo? Tátovi špenátový špecle. A drink? No, všechno, co teče, anebo má bubliny, takže prosecco. Co bys nikdy nesnědla? Lečo. Kde by měla stát tvoje vysněná restaurace a co bys v ní vařila? V jižních Čechách a nějakou trošku potuněnou českou kuchyni. Plotna nebo grill? Grill. Jakou barvu si na hlavě ještě neměla? Asi modrou. Která barva tě nejvíc baví? Červená. Bar nebo Zanzibar? Zanzibar. Nechybí ti práce v baru? Trošku jo, ale já si to kompenzuju tím, že na tom baru sedím. Čeho bys chtěla v životě dosáhnout? Tak já si ty malý sny plním každý den, takže já nevím, být spokojená. Kde by měla stát tvoje vysněná restaurace a co by si s ní vařila? Hiš, já myslela, kde by měla stát moje socha. A tvoje socha? Moje socha? No tak nikdy, kde byste ji všichni viděli.